Big go. Not Eli. Dneska byl hodně busy den. Když jsme skončili naše diskuzní skupinky, tak jsme chtěli čopovat, ale skončilo to tím, že jsme si dali kebab, který vůbec nechutnal jako kebab. Takže to bylo první zklamání. Ten kebab vůbec nebyl kebab. Byla to placka se zelím, s tlustým masem, bylo to hrozně nedobrý. Chudák by si dal ten největší a vůbec se nenajet a ještě to nebylo dobrý a nebyl to kebab. Teď je hrozně smutné, musí jít. Tím tady dojídám svačení. Potom následovala modlitba, ta byla super. A mezi tím, co Jiggy s Gogem shopovali, tak my jsme si užili dva skvělý workshopy. Ten druhý se zvrhl v neskutečnou party, kde jsme to skvěle rozjížděli. Aňa rozjela letky, se přidalo se asi dalších 50 lidí, takže to byla hodně úspěšná akce. Potom jsme potkali Španěly, zaspívali jsme si clapping song. Dnes už víme, že Riga, ne Riga, je plná putniků, bratrů, lotyšů, vánočních stromků a o tom si budeme povídat. Přeci. A kdy? A kdy? Zase příště. Znova. A teď vypněte nás, prosím, ať nebolí vás chlovat.